Tak, ahoj, máme tady dneska středu 23. dubna, jenom zase chci upozornit na to, jak jsem říkal, ani jeden článek, který o mě přijde nebo vyjde, není pravdivý, nebo je schválně zkreslený, aby mě udělal daleko ošklivějším a horším, než to ve skutečnosti je. Proč teda nemám rád novináře a proč oni nemají rádi mě? Je to jednoduchý, díky tomu, že díky vám, fanouškům na Facebooku a na YouTube a všude, kde vás mám a na svých webových stránkách, kteří mě podporujete a vnímáte a uvědomujete si, jak ty novináři opravdu lžou. Takže pornohvězda přišla o syna. Rosenbergová není máma. Nadpisek jak kráva. U toho fotka pornoherečka Žaneta Rosenbergová ze Ž. Moje manželka se píše Janet Bernadette Rosenberg a já sice Robert Rosenberg jsem, ale více jak 4 roky už ani jeden z nás netočí porno, takže je to jenom, aby nás pošpinili před lidma. Proč nám píšou, že dělám trenéra, že trénu malí děti, že dělám vlastně normální práci a naopak ještě jsem na pracáku pomalu, že nemám ani co do huby. Díky právě novinářům, který opravdu nikdy o mě nenapsali nic pravdivého. Takže pornohvězda Žaneta Rosenbergová, napsali Rosenbergová, ona se píše Rosenberg a je to Janet, ne Žaneta. Definitivně prohrála své dítě Foresta Ryana, kterého má s králem českého porna. Kdyby napsali s ex-králem, dejme tomu, už se v pornu nepohybuju, nechci se v něm pohybovat, ale říkám, je to o tom, aby co nejlíp prodali. Rosenbergem budou vychovávat její rodiče. Ti se o vnuka starají už od jeho 2 měsíců. Před 2 lety, ano, proč se o něj starají? Protože nám vzali neoprávněně na vazbu a jelikož ani fašisti to nedělali, že by dítě vzali rodičům, pokud teda to nebyl nějak jinak. U nás se to stalo, naše policie to udělala, strčili nám ho do dětský nebo do výchovního ústavu, nebo kam nám ho chtěli vůbec dát. Zvláštní, ač se prokázalo, že nic nebylo z toho pravda, manželku osvobodili v plném rozsahu, mě tam dali rok podmínku za něco, za co jsem se přiznal. Přesto manželka nedostala žádný odškodný na dítě, je to výsměch naší justice, je to výsměch naší policii, ale bohužel je to práce jako každá jiná, někdo to dělat musí. Teď se dočkali s verdiktem, jsme spokojeni, řekl jejich právník Rostislav Netrval. Klukovi je u prarodičů dobře, přál jsem si, aby u nich zůstalo a to se mi splnilo, řekl Rosenberg. Ano, já jsem opravdu chtěl, aby to tak bylo. Žaneta se s nikým bavit nechtěla a rychle zmizela od soudu. U soudu zaznělo, že Forrest se jednou vrátil od matky s popálenou ručkou od cigarety, či se pozvracel v autě, když matka za jízdy kouřila. Nevím, u soudu jsem byl pouze jednou díky nedopatření, které proběhlo, ale nemyslím si, že by to všechno bylo takhle, jak to je. Takže jenom dávejte si pozor, skutečně média zkreslují informace, nevěřte všemu, co tam píšou, jak vidíte. Ať už 4 roky porno nedělám, tak prostě furt jsem pornoherec. Nenapíšu tam to ex, protože to už by nikoho nezajímalo a mohlo by mi to třeba, že bych stoupnul v očích lidí třeba někam vejš. Takže to asi všechno, budu pokračovat dál, až budou chodit ostatní věci. Jak jsem říkal, média se ohání tím, jak mají skvělé informace, tak jenom abyste věděli, dělají všechno úplně špatně a komu chtějí ublížit, tomu opravdu ublíží. Takže ahoj.